Tou cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. Kus sněhy ti zanech, ty slíbí a dají víc síly se prát. Na dně víc dávat, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, donutí přestat se zbytečně ptát, jestli se blížím k cíli, kolik zbývá víry, kam zvou svodidla, co pod mě milžou. Zda couvám zpátky a plítvám řádky, co řvou, že už mi doma neotevřou. Nebo jít s proudem, na lusknutí prstů se začít hned smát. Mít svůj chodník slávy a před sebou davy a přes skroucená záda být součástí stáda, ale zpívá a hra. Ahoj! Ahoj, domácí silnice. Ano, to je domácí silnice. Já trhala, teď tí pálí a tí pí. Ahoj. Kvůr lidem tam to trhala. Dobrá, že? Já mě repetem, tak. Víře, kam se dalo probudilo na sitéro v ruce. To jsi říkal ty, mě to spadlo příloze přede mě. Šohaju, šohaju. Děkuji, přátelé, to bylo. Šohaju, šohaju. Je velice vážné.